My, SPD, a my jsme připraveni tady být klidně až do půlnoci, abychom zvýšili peníze pěstounům a zároveň ukončili zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Piráti ovšem chtějí ve středu pracovat pouze do 14 hodin. Proto tady vlastně navrhují spolu s některými dalšími, ale jde tady o ty Piráty, tak navrhují, aby poslanci šli domů ve 14 hodin. Ve středu. My chceme pracovat. A ještě to tady převrací a lžou, že prý ještě hází na ostatní vinu, že snad někdo nechce zvýšit peníze pěstounům. No to je neuvěřitelný, co já tady slyším. My tady klidně podle jednacího řádu, pane poslanče Ferjenčíku za Piráty, prostřednictvím pana předsedajícího, můžeme být do půlnoci, znova vám to tady říkám. Můžeme. Je to přesně podle jednacího řádu. Tak neukončujte práci poslanců ve 14 hodin, neblokujte to, já vím, že Pirátům se chce evidentně dneska domů, proto to chcete blokovat už ve 14 hodin, chcete jít domů, no tak teď o tom budeme za chvíli hlasovat, takže uvidíme. Respekt nebudeme, protože jste se na to dali veto. Jako, to znamená, my znovu říkáme, pojďme projednat zákon o hmotné nouzi, je to přesně v tom pořadí, jak bylo určeno předsedou sněmovny, byly tam tři zákony sociální, od 11 byly potom ta hmotná nouze, platí, že když doprojednáme hmotnou nouzi, plynule navážeme zvýšením pěstounů, je to přesně tak, jak je v souladu s jednacím řádem, můžeme dneska jednat do půlnoci, není to problém, máte možnost teďka stáhnout ty vaše veta, ještě všichni, jo, můžou jít předsedové poslaneckého klubu na mikrofon, stáhněte ty veta a pojďme normálně pracovat klidně až do půlnoci. A dnes můžou mít, znova zdůraznuju, jak zvýšené peníze pěstouni, tak můžeme ukončit zneužívání dávek nepřizpůsobivými, což ten náš návrh přinese 500 milionů korun do státního rozpočtu. A je to jenom na Pirátech, jestli to teďka budou blokovat, nebo oba dva návrhy dneska projdou. Zatím to blokujete. Mluvíte nekonečně na stejné téma. Už několikátou schůzi máme třetí čtení zákona na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Takže kvůli vám se teďka tady všechno blokuje a kvůli vám, jestli ta schůze skončí ve 14 hodin kvůli Pirátům, nebudou ani zvýšené peníze pěstounům, ani neukončíme zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Bude to jenom kvůli pirátské straně, kvůli vašemu neomarxistickému programu. Řekl bych extremistickému programu.